Půjdeme teďka nakrmit zvířátka, pak nás čeká stezka, žabky kulkalky. A až se vrátíme ze stezky, tak si zahrajeme hru v jurtě a uděláme velký oheň a opečeme si špekáč. Takže my teďka půjdeme pro krmení. Ukážeme si, co všechno tady máme za zvířátka a potom se posuneme dál. No, takže my teď si rozdáme ty malé králičky. Králičky do náruče a samičku můžeme pustit na volno. Jo? A teď se tady podíváme, kde ty morčátka máme. Jestli nějaké najdeme. Tak, vstoupíme, pojďte. Matiček se tak a dolů, tak aby nebyl ten pád třeba z velké výšky. On si to chce asi vzít. No pojď za ním dolů, ne z velké výšky. Musíme vždycky dolů s tím králičkem, aby kdyby náhodou spadla, aby si nezlomil třeba nožičky. Tak a o sebe opřem, výborně. Čichneme, co to může být. Tam to bude máta. Co máta? Ona má takovou citronovou vůni. A ne tamto. Máta. Co ještě jsme tady našli? Nikdo? Tam je jeden ještě utočený. Co pak tady na tom plakátu vidíte? Co to je? Orel! Sova! Tak, orel. Sova! Sova. Co ještě tam je? Co poznáme za ptáči? Poznáme nějaký ptáč? Vlček! Sikorka! Ledňáč! Vlček! Čáp! A my takové ptáčky možná potkáme po cestě. Požární poplas. Tak nechcete aspoň kousíček k nám. Tak si vemte kousíček. Dobře, ale to tam pak tři věci nepochválíte. Dej, dej, tady. Natálko, modré barvě. Ne, tady. Našla jste zvířátko nějaké? Našla Tereska? Co to je za zvířátko? Liška! Liška, a kdo vidí nějaké jiné zvířátko? Já vím, mami! Veverka! Tady nesou Františkovi zvířátko. A třeba ještě jedno vybereme. A my už jsme ho dnes i viděli. Kotýlka.
ho. A. Připravené, každý bude mít asi jednu mističku. Víš, jak Branky, máš taky mističku. Můžeme najít třeba jahůdky nebo něco dobrého. A dojdeme až k lodím. Až k lodím dojdeme. Tady je mističku. Tráva, list, jahůdka a to tam nevím. A to je kytka. Já slyším ty jahody. Můžete to. Klidně si nějakou slyšet. Mami. A my si tu lodičku teďka vezmeme. Dívej, Emi, pojďte si vzít lodičku. Natálko má. A nás teď čeká. Nás teď čeká závěr k tomu cíli, kdy ten poklad budeme hledat. Musíme si něco psát. Jenom takhle jdeme. Děkujeme si, že jo? Krásný jahodí. Ježiš, kde tak? On tak potlapil. Je to prostě vyšlo. A teďka si tam mají odpočinula. Tak jo. A můžem si k tomu zaspívat nějakou jednu zpívku. Super, když tak tam vyberete tam, kde jste nejhezčí.
chtěla ten film.